Potřebujete dohlédnout na budovu či areál, ale nevyžadujete fyzickou přítomnost lidí? Pokud není třeba na vrátnici fyzicky kontrolovat vozidla a osoby, je pro vás virtuální vrátnice ideálním a levnějším řešením. Virtuální vrátnici ovládají naši dispečeři vzdáleně. Na dálku otevírají a zavírají bránu a tak řídí přístup do objektu. Využitím služby virtuální vrátnice získáte kontrolu oprávněného vstupu osob i vjezdu vozidel a možnost vzdáleného ovládání dveří, bran a závor. Zajistí vám evidenci osob a vozidel, získáte informaci o návštěvách a možnost instruovat jejich pohyb po areálu nebo objektu. Samozřejmostí je online kamerový monitoring areálů, vrátnic a nemovitostí. Vzdálené ovládání bezpečnostních systémů. Tento objekt je střežen. Končíte činnost a opusťte prostor. Možnost komunikace prostřednictvím hlasových služeb a v mimořádných případech i možnost vyslání výjezdové skupiny.